Sídlo krajského úřadu kraje Vysočina v Jihlavě se na začátku prosince zahalilo do vánoční atmosféry. Konala se tam tradiční akce Barevné Vánoce, na které se prezentovalo přes 40 organizací z celé Vysočiny. Do vánoční atmosféry se ponořili i krajští radní, kteří prozradili, co pro ně vánoční svátky znamenají. Spíš takovou tu klasiku a pohodu. To, že budu moct v klidu dojet navštívit lidi, který jsem hodně dlouho neviděl, poznat se s někým, s kým je dobře, ale bohužel na sebe nemáme mnoho času v průběhu roku. Vánoce to je setkání rodiny a mnoha přátel kolem. Postupně, jak mám čím dál tím méně času, tak jsem přehodnotila to, co je nutné a potřebné, a já tomu říkám, že vytvářím doma Potěmkinovu vesnici, aby to prostředí bylo milé a příjemné, ale žádný velký úklid nedělám a spíš naopak uklízím až po Vánocích, až se nám opět ten náš byt vylidní. Čím jsou starší, tak musím říct, že je to lepší a lepší, a když poslouchám někoho, že říká, že nenávidí Vánoce a nemá je rád, tak může k tomu mít dva důvody. Buď je to hodně stresu a toho, že musí je připravovat, a nebo možná to, že je sám. My jsme tady o tom mluvili, ale jinak já sám osobně se těším na rodinu, na tu rodinnou atmosféru, na klid, pohodu, že se někam podíváme společně. Opravdu se těším. Na letošních barevných Vánocích organizace prezentovaly originální ručně vyrobené dárky, vánoční ozdoby a také cukroví.